Tento tým je daný taky, jak přežít, nejenom jak zachránit, ale jak přežít pro ty oběti. A zde můžeme vidět přímo ty ukázky, tak jak jsme viděli ty nákresy, jak to vypadá potom při tom zemětřesení. Tady například to je Alžír 2003. Zůstatky z jedné ulice ze Sutin. Zase Alžír 2003, trošku jiný styl budov, kde železobetonové skelety zůstaly a ty vyznívky se celý vysypaly. Tady ta náděj na přežití byla dosti vysoká. Tady se nacházelo dost živých osob, nebo ne v čemu nacházelo, bylo zachráněno hodně živých osob z těchto objektů. Další styl budov, kde ty skelety byly ocelové, vyzděný cihlama, víte, zůstal z celého objektu pouze nějaký taká brána železná s vchodem. Máme jsme se tam dokoupávali. Tady spíš jsme hledali kousek stínu, ale to bylo v Alžíru, kousek stínu, aby jsme si odpočinuli. Podobná budova, kde teda spadl pouze spodek, spodní část, vrch zůstával. Určitě všichni víte, že zemětřesení není nikdy jedno, vždycky jsou následné, takže je to docela nebezpečné se potom v těchto budovách pohybovat. Toto už je Irán 2003 na Vánoce, kde je nejspolehlivější pátrač v těch světinách je vždycky pes, zatím ho nikdo nepřekonal, žádná elektronika. Tady bohužel lidi příbuzní jsou očekávání, tady pes našel 7 osob, všechny bohužel mrtvé, protože to zemětřesení bylo po páté ráno, všichni spali. Pokud nám pes označil osobu, jako bylo v tomto případě Alžír, používáme search kameru, ta žlutá tyčka, co má ten operátor, na tom je search kamera, kterou se dostaneme 8 metrů vodorovně až 30 metrů hluboko a dokážeme na monitoru dole vidět stav sutin a vlastně ukazuje nám, jak můžeme vlastně zachránit, vidíme stav toho těla, situaci sutin, víme, jak odklízet. Vy vidíte sendvičový spadnutí sutin, vlastně jednotlivý patra jsou pěkně vidět, jak se sesunuli, tady se hledají vzduchové kapsy, kdy nám to bez označí, bez té search kamery zase je to velice nebezpečné. Pokud teda nám pes označila search kamera, přesně ukázala, že tam opět je, že tam je člověk, nezbývá nic jiného, jenom prostě tam blíz a snaží se to dotyčně zachránit. Nepřemýšlej na tom, že se to někdy může pohnout, stává se to. Samozřejmě snažíme se taky jak přežít. Irán, tady máme na to takovou špatnou vzpomínku, tady můžete špatně vidět dole v rožku z vašeho pohledu vlevé takový oranžový flek, tam jsme byli, kde přišlo následné zemětřesení, na které nás upozornili naši psi, nevěděli jsme, co se děje, a když jsme z toho místa utekli, tak celá tady ta zeď vlastně spadla, jo, na to místo. Takže zase jenom pro ukázku, jeden z typů sutin. Nejsou záměrně vybrané snímky, kde ukazujeme na ty typy sutin, v čem se pohybujeme. Nedávali jsme se žádné drastické záběry, prostě tak, jak bylo řečeno v té první ukázce, nemá cenu ukazovat zmrzatečené těla, vytahujeme. Zase typ sutiny, kde přežití nebo možnost přežití je téměř nulová, pokud tam nějaké je, tak tady vlastně ten život ubíhá s každou vteřinou ne minutou. To v tomto stylu těchto sutin, víceméně chudinská část, nepálený cihly. Další skruč, železobeton, ocelový konstrukce, kam vzácná chvilka odpočinku, konzultace s místníma, kde jsme sháněli informace, kde by někdo mohl být živý, nemohl, protože my jsme třeba, toto je Irán 2003, tady je budova z Brna, to už není někde zahraničí a je to výbuch plynu na tržní ulici v Brně, takže stává se i u nás různý neštěstí, různý katastrofy. Ta statika těch budov je velice narušená, nevíme, kdy to celé může spadnout na ty zasahující a samozřejmě jsou ohroženy ty osoby, které jsou doteďka uvnitř. Takže to je podobný snímek vlastně předchozí tomu, kde to ještě hořelo, muselo se to první uhasit a potom došlo k pátrání, bylo tam 5 pohřešovaných osob, ty jsme museli najít. A tady je pár snímků, kde následovat, to už je to příjemnější, to znamená z toho výcviku. Takže tady můžeme vidět, jak se tyto situace nacvičují v týmu, jak se připravujeme
na tyto zásahy. Samozřejmě pro nás je lepší, když jsme jenom neustále cvičili a nemuseli nikam vyjíždět. Toto přesně ukazuje, jak přežít v těch slitinách. No. To znamená, dokážeme si vypomoc v případě, že tam hrozí, že tam bude víc osob, nebo budou tam únikové cesty, tak budeme muset zajistit aspoň s minimálníma prostředkama, jak teda s nějakou hydraulikou, mechanikou, tak s výpomocí i z trávu, který můžeme přímo v těch slitinách najít, dokážeme si pomoct a zajistit tu statiku těch budov nebo těch slitin, tak aby jsme chránili ty potenciální oběti, které tam hledáme, a samozřejmě hlavně ty záchranáře, kteří tam potom pro ty osoby jdou, protože zraněný nebo mrtvý záchranář, špatný záchranář. No. Toto je zase zajišťování výkopů. Nejčastější zásahy na území České republiky, co se týká závalu zásypů, neodborná manipulace v kanálech, ve výkopech, jak u rodinných domků, tak u různých kanalizací, nezajištění dělníci a dochází vlastně k sesunutí té suti. Jen pro informaci, pokud není lešení, žádný se nezhání, dokážeme si pomoct sami. Pomůžou vysazené dveře, silně hasiči, záchranáři, a ten nahoře neprobíjí zeď, ale dělá kotelní body, protože jsme potřebovali na nosítkách spustit dole, nikde nešlo uvázat lano, takže se protala zeď. On otočilo se lanem a to bylo všechno. Děkuji.